Už se vám stalo, že jste zavinili nějaký malér? Jaká byla vaše první reakce? Měli jste chuť tu trapnou záležitost ututlat, zatlouct nebo dokonce svalit zodpovědnost na jiné? Nechci vám sahat do svědomí, ale podle sebe soudím, že tahle reakce je běžná a že se spousta lidí s ní denně potýká v praxi. Člověk totiž podvědomně cítí, že nejtěžším životním břemenem není chudoba či nemoc, ale zodpovědnost za své vlastní činy. A tak se jí snaží co nejlépe a nejrychleji zbavit. A i docela malé dítě, když něco provede, začne raději hned plakat a hned hledá kolem sebe náhradního viníka. Já za to nemůžu, to on. Brácha, chlapeček od sousedu. Takhle vzliká malý delikvent, když na blízku není vůbec nikdo. A brečí ještě usilovněji, aby tím zdůraznil svoji nevinu. Ale proč se schovávat za děti? Stačí zalistovat v novinách nebo se rozhlédnout v parlamentu. Poslanci se nemohou dohodnout. Koalice obvinuje opozici, opozice dává vinu vládě, vláda ústy premiéra prohlásí, že považuje celou záležitost za zbytečně nafouknutou a že se vlastně nic nestalo. Výsledný efekt je podobný jako s tím ubrečeným chlapečkem. Občas je občan z toho úplný jelen a k politické zodpovědnosti se nikdo nehlásí. Dovolte mi malou perličku z historie. Bedřich Veliký, pruský král, kdysi provedl inspekci věznic své svaté říše. Všude ho čekal stejný obrázek. Vězňové byli nevinní a svými dojemnými příběhy se snažili přimět vladaře k revizi svého případu. Jen jednou se král setkal s mužem, který na jeho dotaz odpověděl. Ano, pane, jsem vinen a tento trest si zasluhuji. Všeobecnému úžasu se král obrátil na správce věznice a povídá, okamžitě toho muže propuste. Co kdyby měl tady na ty nevinné špatný vliv? Pravdivý pohled do vlastního srdce a pocit zodpovědnosti, to je to, co nám často chybí. Jeden z biblických pisatelů, evangelista Lukáš, popisuje Kristovo podobenství o dvou mužích. Jeden postoj je postoj učeného farizea, který je plný pokrytectví a pýchy. A na druhé straně je Kristem vyvýšen pokorný postoj celníka, člověka, který si uvědomuje svoji bídu a ztracenost. Nepotřebujeme často i my sami přiznat svoji nedostatečnost, svoji ztracenost a zavolat Bože, slituj se nade mnou hříšným? A když odevzdáváme své viny pod kříž Ježíše, pak můžeme duchovně růst a sílit a být těmi dobrými svědky Kristova evangelia.